Tak, vítám vás dneska u nového videa. Jsme na soukromém rybníku. Tam mám splávek. To půjde tam. Chytám tady pstruhy, hlavně pstruhy. Jdu si to vytáhnout, uvidíte záběry, ale jsem tu z hodinu a nic jsem nechytil. Opět, takže budu rád, když se přihlásíte k tomu lajku a odběru. Bordel. A uvidíte, jak se to potopí. Dávám tam trojháček tam mám, protože už mi to sere. Jsem na soukromáku, kde se to může, takže... A já to nahodím někam tam, to nahodím. Tady mám ten splávek. Kdyby jsem to... Čekejte. Já to první nahodím, jo? A jak jsem říkal, dejte like, odběr. Aha. Jsem to nahodil, tak mi spadlo jídlo. To jídlo se rozhodlo. Tak tady to nemám na to nervy, tak se pokus číslo 2, dávám zase jídlo na háček. Jsem tak doma, co to milu, ty vole? Tak, mám to nahozené. Víte ho? Počekám, jak se to začne hýbat. Tak. Hele, jo, hele. Počkej, ještě ne. Jo, teďka? Ne. A, hele. Hele. Se to hejbe. Také jsou čtyruhové záběry. Hele. Je tam. Čekejte. Já zaseknu. Jo, mám. Ty vole. Tak lidi, mám tam rybu. Aha, tak bude asi, jo. To plotíčka, čekejte. Nemám stojan, já jsem si ho nevzal. Ale co to bude? Až to bude. Ježiši. Já jsem chytil zlatou rybku. Sypako. Ne, nech toho. Já si pustím, já to vám ji ukážu. Čeká, tak to mám strašně blízko. Nevím, co to je za rybku. Napište mi to do komentáří, co to je. Ale chytil jsem ji za oko a mám. Co ta rybka? Papa. No. Tak. První video je hotové. Jdeme na pstruha. Pokud se chytí pstruh, tak vám to ukážu. Jo? Tady dejte like a odběr. Čau.